Vítejte ve světě Hanse Zimmera, génia, který skládá hudbu, která rezonuje s duší filmů. Jeho melodie se vlní jako oceán emocí, zvedají nás na vrchol napětí a ukolébávají v náručí melancholie. Dnes se ponoříme do života a díla tohoto legendárního skladatele a prozkoumáme, jak jeho hudba pozvedla filmové umění na novou úroveň. Hans Zimmer se narodil v roce 1960 v Německu a už od útlého věku ho fascinovala hudba. Jeho klavírní tóny tančily v obývacím pokoji a syntetizátory zpívaly futuristické melodie, které předznamenávaly revoluci ve filmovém zvuku. V 80. letech se pustil do světa televize a reklamy, kde brousil své řemeslo a snil o tom, že jednoho dne zkomponuje hudbu, která zasáhne srdce milionů. A pak přišel Rain Man. Rok 1988 znamenal zlom v Zimmerově kariéře. Jeho hudba k filmu Rain Man uchvátila svět a otevřela dveře do Hollywoodu. Následovaly další legendární soundtracky. Lví král, kde africká savana ožila pod tóny Zimmerova orchestru. Gladiátor, kde epické bitvy burácely v rytmu jeho symfonií. Temný rytíř, kde napětí stoupalo s každým tónem jeho temné hudby. Počátek, kde sny a realita se proplétaly v hypnotické melodii. A Dunkerque, kde ticho prořízl zvuk zoufalství a naděje v Zimmerově mistrovském díle. Zimmerova spolupráce s režiséry jako Christopher Nolan a Denis Villeneuve je legendární. Společně vytváří synergie, kde se obraz a hudba slévají v jeden strhující celek. Jeho vliv na filmový průmysl je nepopiratelný. Inspiroval generaci skladatelů a posunul hranice filmové hudby do neprobádaných oblastí. Jeho talent mu vynesl nespočet ocenění, včetně Oscara, Zlatých glóbů a Grammy. Nahlédneme do nitra tvůrčího procesu mistra Zimmera. Jeho studio je svatyně, kde se rodí magie. Syntetizátory blikají jako hvězdy, orchestry burácí jako oceán a sbory zpívají příběhy, které slova nedokáží vyjádřit. Zimmerova hudba není jen tóny, je to emoce zhmotněná v zvuku. I když je Zimmer světovou hvězdou, v soukromí je skromným a laskavým člověkem. Jeho rodina je pro něj vším a hudba je jeho vášní. Svou slávu využívá k podpoře hudební výchovy dětí a inspiruje mladé talenty, aby následovali své sny. Hans Zimmer je mistr, jehož hudba rezonuje s duší filmů i s duší posluchačů. Jeho skladby nás zvedají k výšinám emocí a pohánějí nás na cestě za sny. Jeho odkaz je trvalý a jeho hudba bude i nadále inspirovat generace filmařů a milovníků hudby. Děkujeme, Hansi Zimmere, za to, že jsi obohatil náš svět o krásu a sílu hudby.